Ahoj, já jsem Krista a já vás zdravím u pokračování hry The Sims 4 nájemní bydlení. Nacházíme se opět u rodiny Nováčkových a budeme dneska nějak pokračovat. Doufám, že alespoň dneska se něco přihodí u sousedů a určitě nějak pokročíme, potřebuju nějak vydělat nějaké prašulky, takže budeme zase prodávat, asi nejlíp to jde s těma obrazama. Máme tam něco? Nemáme. Takže ona bude muset něco namalovat. A doufám, že si povedou nějaké pěkné kousky, které potom prodáme a dostaneme hodně simoleonů. Takže pojď rovnou malovat a ty si na tom taky celkem dobře. No, běž si asi zaboxovat. Protože teď v noci asi nebudem chodit nikam na kontrolu k sousedům. Ten grill je pěkně zašpiněný teda. Tak, já ji nechám namalovat pár obrazů a potom je půjdeme prodat. Tady ty knížky. Dej se hezky k sobě, ať je tady nemáme na tom stole jídelním. Tak, ty si trošičku zaboxuj. Ať máš taky nějaký sport. Tak, Astrid nám pořád maluje obrazy, teď maluje druhý. A Richard nám docvičil a já jsem si nakonec říkala, že i když teda nechtěla se mu nacházet žádnou práci, ale ono udržet ho doma a vymýšlet mu pořád nějaké aktivity a nějakou práci dá docela taky zabrat. Takže jsem si říkala, že bychom mohli zkusit tu novou, co tam je. Tu kariéru je to na poloviční úvazek, podle mě. Částečný úvazek. A mělo by to být... A teď doufám, že to najdu. Údržbář. A bude pracovat asi od 6 do 10, aby potom odpoledne mohlo být doma. Pokud poznáte, za co se drží šroubovák, pak je pro vás tato práce jako dělaná. Pod bedlivým dohledem majitele objektu fušujte a spravujte věci, jak se vám a vaší peněžence bude hodit. Takže to bychom mohli dát. Koukám, že má volnou jenom neděli, ale to nevadí. No, zkusíme to. Jo, pracovní úkol. Zalít zahradní rostliny. My nemáme žádné zahradní rostliny. Tak počkat, tak jim tady budeme muset teda dát, nevím, co to má teda společného s údržbářem. Ale budeme muset teda pořídit nějaký květináče. Teď nevím kam, protože jo, tady... Tak a ono nakonec to taky docela vynese dost peněz, takže bychom jim tam takhle mohli dát dva. Tak nevím, proč to takhle se pomalí. A koupíme nějaké... Máme něco zas... Co ty tam máš? Můžeš něco zasít? Jo, ten tulipán. Hele, tak ten tulipán klidně můžeme. A koupíme ještě nějaký semínka. Teď já nevím teda moc co. Zkusíme ty květiny a tu zeleninu. Uvidíme, co tam bude. Jo, tak to tam je jenom kytka, dobře. No, takhle to zasadíme všechno. Jsem na tu poslední, jsem myslela. Tak, a ještě otevřeme tu zeleninu a tam máme kořen taro a houby. Tak počkat, tak. To mi stačí asi jedno a jedno a ještě co dokoupíme teda. Dokoupíme ještě teda zeleninu a otevřeme. Doufám, že tam bude něco jiného. No, šup. Paprika, tak tam dáme dvakrát papriku a to stačí. Tak, teď to půjdeš všechno zasít. Tak, ty už to prosím tě taky domaluj. Den žertíků nebudeme slavit, to dám pryč.
Tak. Klidně může mít v oblibě. Tak a potom to všechno zaliješ. Protože to potřebujeme. Jo, už to domalovala. Jsi strašně unavená, ale zkusíš to jít ještě prostě prodat. Jo, má to tam, takže doplníš stánek. Trošku rychleji, kdyby to šlo. Děkuji. Tak, pracovat u stánku a zahájit domácí výprodej. Tak, ty to zalej všechno a tím pádem to budeme mít splněný. Musíme teda zkusit ještě vyřešit nějakou tu udržbářskou událost. Proč se mi to takhle seká, nechápu. Tak, Richarde, asi vstávej. Já myslím, že ti to stačí. Už je 2:30 odpoledne, takže to do večera už asi vydržíš. A půjdeš asi, umyješ asi ten grill a potom půjdeme na kontrolu do nějakého z bytů. Nevím, k kterému, ale myslím, že to vezmeme tak jako náhodně a nějaký zkontrolujeme. No, každopádně já ten grill chtěl umýt a vyčistit, ale... Tak jde tam někdo vařit k tomu, nebo ne? Tak já to trošku zrychlím. Super. Jo, tak už tam někdo vaří. Každopádně pojď se pobavit tady trošičku. Můžeš se zeptat na nájemní podmínky tady paní. Sania. Nevím, jak se to čte. Jako nic moc, jo. A to jako proč se ti tady jako nelíbí. Chválit nájemníky. Tak. Dobře, tak si na nic neptej. Vyčistit ten grill. A on už je vyčištěný. On ho někdo vyčistil. Super, takže to byla zbytečná práce, nevadí. A my se půjdeme někam podívat. Já už vůbec nevím, kde kdo bydlí, ale hele, tady máme vlastně i děti. No, zkusíme jít třeba sem. Vloupat se, to můžeme taky, jo. Navštívit jednotku. Sami, mě teda štve ta načítací obrazovka. Jakmile jdeme do nějakých těch bytů. Kdyby se tam dalo jako rovnou zaťukat a rovnou jít, bylo by to rychlejší. Tak, jsme tady. Jo, tady nám gratuluju k tomu zaměstnání. Odposlouchávat, zaklepat na dveře. Odposlouchávat nebudem. Tak. Pojď tady povídat přátelské představení. Tak. A pochválíme dům. Ono se s nima musíme hodně i bavit, aby měli právě lepší podmínky k tomu bydlení. Takže takhle se s ním trošičku popovídáme a určitě uděláme nějakou údržbu. Takže třeba tady vany. Jak to, že se mu to zase nelíbilo, sakra? Takže tady provedeme inspekci, vypadá to, že je všechno v pořádku. Jemu se to teda tady moc nelíbí. No a bohužel tak, ať se najde jiný bydlení. Tady dítě nám dělá teda pořádný nepořádek. Což je teda super, ale ono to zmizí. Je, i s tím dítětem, dobře.
Takže tady to máme splněný a půjdeme ještě někam, třeba sem. Takže podíváme se sem. Zkusíme schválně odposlouchávat. Tak. A jo, on už jde někdo ven. Začít s vloupáním, hele, tak to asi nebudeme ani zkoušet snad, ne? Zaklepeme na dveře. Tak, super. Tak, přátelské představení. Jakmile znají tajemství dva, už to není žádné tajemství. Super. Tak a... pojďte si trošičku popovídat. Tak, jsme doma a hned nám tady naskočilo... tady nějaká výzva. Stále v pohybu. Máme se vydat do veřejného podniku a seznámit se s jedním simíkem. Což mě hraje do karet, protože upřímně jsem s Astrid někam jet chtěla a myslím, že je i nejlepší čas tam zajet. Takže... a já, my máme dvě? Potom ještě máme otevřít nabídku telefonu, objednat pizzu a udělat fotografii telefonem. Tak to uděláme potom. Teď teda půjdeme do toho podniku, ať to stihneme. Jo. Ty se tady nějak zabavíš a my teda rovnou pojedeme. Ať to splníme. A Astrid si trošičku odpočine a užije. Tak, jsme tady. To bude asi barman. Jo, mixolog. Jo, to už nám tady někdo trsá. Jako jedinej. Jo, už máme zase dům. Každopádně máme se tady s někým seznámit a... no, nevím, kdo z nich je lepší teda, no, pojď se seznámit třeba tady. Ono sem spousta lidí, nebo simíků ještě přijde, podle mě. Tak, máme ještě tady se seznámit třeba. Pravda o Tomarangu. A vyprávět vtip o Marťanech. No, číst to nebudu, když tak si to stopněte a přečtěte, jestli chcete. Tak a dáme si tady nějaký drink, určitě. Objednáme nápoj. Nějaký víno si dej tady. Tak. Ty přišel jako spolu, nebo? No, zkus se s ním taky seznámit. Kdyby na ní šlo teda kliknout. Proč na ně nemůžu klikat? Jo, tak to bude zase nějaký... bug. Tak to... proč na ně nemůžu klikat, sakra? Halo? Před chvilkou to ještě... já nemůžu kliknout na nic, ale tady... Astrid Nováčková se jmenuje, teď nevím. Jo, tak už se to odseklo zrovna, dobrý. Tak, běž to vypít, hele, už nám to jde, takže přátelské představení. Jsi oblečený jak nějaká celebrita pomalu. Tak, vtip o vousech. Vtip o politice. Zeptáme se ho, jak se má a rozradostíme mu trošku den. Ukáž mi bláznivý pohled.
Tak si spolu pokecejte trošku. Zeptáš se ho, jestli je zadaný. No tak dobrý, tak to se zeptala. Tak to zkus ještě jednou. Nevím, občas mi přijde, že to strašně zlobí. Je nezadaný, super. Tak si běžte spolu popovídat. Vtip o politice. Ale pochval mu vzhled klidně, zkus to schválně. Tak, zeptej se ještě na práci. Tak, pořádně si pokecejte spolu. Mohli by to být dobří kamarádi. Co jsem to udělala? Už zase podvádím. Teď je to trošku účel, jo, ale... Protože to trošičku chci jako nasměřovat na tím, jako tím směrem, ale uvidíme, jak to půjde. Kam jdeš? Kam jdeš? No tak on jde pryč. No každopádně bude 1 hodina v noci, takže asi půjdeme taky domů. A splníme ještě ten druhý úkol, co tam máme. Třeba ještě pozveme někam, třeba ještě půjdeme se s ním někam projít. Tak, dostali jsme tady lektvar flirtování a spokojenosti, takže to si necháme a máme teda objednat pizzu a udělat fotografii telefonem. Pojď domů. Začínáš být trošku unavená. Trošku si s ním popovídáme. A řeknou si, že si objednají pizzu. Takže teď nevím, kde to bude. Tady? Ne? Objednat od donášku. Tak tady to bude pizzu. A dáme si, jakou pizzu si to dáme. Pizzu s kebabem si dáme třeba, proč ne? Takže pizzu objednáme. Ještě máme udělat fotografii telefonem, jo. Tak tady asi ne, zkusíme tady, jestli to bude lepší. Tak, jo, klidně, ale já chci fotit, takže to bude tady. A vyfotit, ne. Sakra, vyfotit. Vyfotit. No a tak ho stejně vyfotíme, dobře. Tak. Povídat si s někým nebo hrát hru. Hele, to bychom mohli. Ona je noc. Tak počkat, kde to zase máme? Máme nějakou tu zábavu. Hrát hry tady na začátku, dobře. Ty nám uklid ten talířek. Už nám donesli tu pizzu. Jo, a máme tady pizzu, dobrý. Tak si vezmeš tu pizzu. Super, a máme 2000 simoleonů za odměnu. Takže, dobrý. To jsme potřebovali. Simoleony potřebuju a budeš si lehnout. Tak, ty jsi vzal pizzu. No počkej, počkej ještě na tu pizzu teda. Tak, budete tady... Kam jdeš dát?
No jasně, a co to vemu všichni, že jo? Zaplatíme to my a budou si brát všichni, to víš, že jo? Tak, vzít si trojúhelníček a ty taky, běžte si vzít takhle spolu. Tak, vy jste si to objednali, tak si to vemte a sněste. Proč jsi nevzala? Tak, zbytek vám dám do lednice. Tak, potom ty půjdeš spát. Ty teda musíš potom na záchod, teda. Tak. Dojdeš si na záchod. A půjdeš taky asi spát. Takže máme tady něco nového. Jo, on je v práci. Jsem tak promeškala, dobře. Vlastníková dodatečná lhůta. Délka nájmu. Se resetovala a zároveň běží dodatečná lhůta, která potrvá do úterý do 9 hodin. Dojde k tomu pokaždé, když doběhne daný nájemní cyklus. Dodatečná lhůta začíná v 9.00 následujícího dne a trvá 24 hodin. V tomto období může majitel objektu v klidu vystěhovat nájemníky nebo zvýšit nájem, aniž by to mělo dopad na hodnocení jednotky. Tak. Hele, zvýšíme to na 410. Takže tam jsme teď byli. Podívejte, tak máme levný ten nájem a můžeme mít 728, jo? Takže to dáme na 620. Trošičku to zvedneme. A teď jako, co máme dělat s těma smlouvama? Tím bych to nechala stejný. Tím to určitě zvedneme. Třeba na 580. Nevím, jestli se mi to bude líbit, když jim to zvednu o tolik, ale nedá se nic dělat, měli to docela levný. Jo, ty to mají v pořádku a to je všechno, ale... Obnova nájemní smlouvy, probíhá dodateční lhůta a jak to máme jako... zařídit? Jo, ty jsi se vrátil každopádně z práce. Zkusíme schválně navštívit je třeba. Tak, jsme tady. Zaklepat na dveře. Jo, tady máme dospělýho. Jo, to je teenager, dobře. Přátelské představení. Jo, už jsou doma. Už máme doma rodiče. Tak to zkusíme takhle jedině. Mě napadlo chválit nájemníky, zeptat se... Ne. Tak já myslela, že to půjde. Takhle a ono ne. Tak. Jo, vy si povídáte spolu. Takže takhle to asi nevyřešíme, tak zkusíme ještě počkat teda do toho zítřka. Jestli nám to zítra napíše, teda akorát to stihneme v tom příštím díle. Jeho pošleme domů samozřejmě. Do vaší schránky právě dorazily složenky. 1820 máme zaplatit. Tak to byš rovnou zaplatit teda. Tak a ty by si mohla jet někam, budeme furt takhle různě přejíždět a takhle, to se nedá nic dělat tady v tom díle, kde ho máme? Kde ho máme? To byl on, ne? To byl, myslím, že on. A pojedu někam cestovat. Jako rande to dávat zatím nebudeme, to určitě ne. Ale někam pojedu. Tak jsme v kavárně a půjdeme si dát teda něco k pití. Dáme si to tady a dáme si třeba to machiato. Jo,
Tak. A budete si spolu popovídat. Něco se spolu povídejte, něco spolu říkejte. Probírat zájmy. Kameňák. Vyjádřit zalíbení. Ty mě teď zveš na rande, když jsme tady spolu. Siminko Astrid. Myslím, že se mi líbí Siminka Lia. Stojí podle tebe za pokus. Musíš si to zvážit sama, mě to je úplně asi jako jedno. Tak. Ne, tak to asi nevyšlo. Ne. Tak budeme chvilku s ním mluvit normálně. Protože to se moc nevyvedlo. Bylo to moc rychlý. Teď nevím, jestli se dočká toho pití. Proč dělá sami amerikáno? Ale už jsem to trošičku jako zvedá ten vztah, takže super. Tak. Válíme mu oblečení. Objednala si to nakonec, nebo ne? Mně přijde, že to ani jako ona ne. Já jsem to chtěla, no. Má to snad ani neobjednala, nebo? Nevím. Teď ta baristka to moc neumí teda. Tak trošičku si povídejte, jak to, že máte mínus. I když to sice zní krásně, momentálně nejsem v situaci, kdyby se mi chtělo do něčeho takového pouštět. Pardon, já jsem se jenom zeptala, že jo. Já jsem tím nic nemyslela. Tě, tak já myslím, jak to s ním bude jakoby jednoduchý, když to tak řeknu, a ono ne. No tak teď se nám, já myslela, že si povídá s námou. Jsem chtěla říct, že se nám k tomu ještě přimotá tenhle chlap. Já říct, vypadá, že vypadá jak mikrofon nějaký s tou hlavou. Nebo nevím, co vypadá. Zkus ho obejmout schválně jenom, přátelsky. Zkus to. No já myslím, že to kafe si dneska ani snad nedáš, protože to nestíháš flirtovat. Teď už by to mohlo být, už to mají docela dost zelený. Jo, přesně tak, už to jde, takže pochválíme ještě vzhled. Tak, vyměníte si čísla. Tak, máme tady ještě něco zajímavého. Tak hádat se asi nebudete. Vyjádřit zalíbení. Počkat. Tady je strašně lidí. Bych potřebovala, aby šli někam jakoby jinam. Možná, že přejedu, tady jsou nějaký ty útesy přeci. Tam by to mohlo být takový jako hezký, takový jako romantický. Každopádně já tam teda ještě přejedu. Tak jsme tady a tady to je klidnější, hezčí. Jít sem společně. Tak a pochválíme vzhled a tady si spolu můžete flirtovat, jak chcete. Nikdo vás tady nenajde, nikdo to neřekne Richardovi. Takže to je super. Hele, nehraj si tady ale s telefonem. No, první polibek to je ještě brzo, to by nám podle mě nevyšlo. Nechci nic uspěchat radši. No, přesně takhle.
Tak teď nevím, jestli nám to půjde. Jo, tak dobrý, tak to vyšlo. To vypadá, že vychází. Kam jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš? Můžeš mi jako říct, kam jdeš? Teď se jdeš koupat? Teď se jdeš jako koupat? Tak já tady s tebou jako flirtu a ty se jdeš v klidu koupat? Nemusím jít za tebou do té vody, že ne? Posad vzdušní... No tak dobrý, tak ta tady sedí v nějakým rákosí a ten se koupe, no tak. Tak super. Bože. Hele, zkuste dát váhavý první polibek. Zkuste vylézt z té vody. Ježiš, ty jsi koupatý taky. Tak, a já si vás spolu takhle fotím, ale. Tak, tentokrát nebudeme nic Richardovi zatím říkat. Určitě to bude ten vedlejší vztah takový a uvidíme, jestli to potom třeba dozví někdy časem. Ty začínáš mít teda pěkný hlad a tak, ale to se nedá nic dělat. Každopádně, jo, tak asi ne. Přítel asi ne, když máme manžela, ale mohli bychom se zeptat. Její přítel. Semínka Astrid byla nevěrná a teď se ti provinila, ráda by se nejprve přiznala. Co? Ne, ne. No proto. Už to jde. Jak to, že to nejde? Sakra už. No počkej, už to asi... Ne, vy si povídáte v klidu, ale proč? Milovat se. Ne, já to prostě nemůžu. Si ještě chce do toho čůrat, takže se nám tady za chvilku počůrá, takže to bude strašná romantika. A ty už jde zase do té vody. Bože. Proč nám pořád chodíš do vody? No já vím. Tady nemáme žádný... Můžeme jít do toho keře, ne? Na záchod. No jasný. No jasný, že můžeme. Tak, nikdo neuvidí. A můžeš si vzít k jídlu. My nemáme nic, já myslím, že máme něco z té zahrady. My to všechno prodáváme. Každopádně já bych chtěla strašně, aby se pomilovali. A to ona prostě nemůže teď. Uvidíme, až jí to zmizí. Takže to uvidíme v příštím díle. Protože to už teď asi nestihneme, ale my se teď vrátíme každopádně už asi domů, protože začíná být Astrid pěkně vyřízená. Tak jsme tady. Ona je teda hodně hladová, takže jí pošlu okamžitě pro něco k jídlu. Tady máme rozbitý umyvadlo, takže Richard nám ho půjde ještě opravit. Teď tady kočka nám tady škrabe ty odpadky. Ona nemá jídlo. Ona nemá co jíst. Už to opravil. Super, takže to vytři a doplní teda tu misku. Tak a běž se posprchovat trošičku. A můžeš jít spát. Tak ale yes, protože potřebuji, aby si šla ještě do sprchy a potom si určitě půjdeš lehnout. A ještě si mohla teda zavolat tomu svýmu novýmu miláčkovi, tak si jen tak zavoláte a pokecáte ještě. To snad stihneš do noci. Ona už teda noc je, ale tak snad. Tak zkuste to. Jo, super.
Tak se ještě pokecejte a pojď taky spát. No, tak pardon, jsme ho zbudili. Každopádně já se pro dnešek s váma rozloučím. Doufám, že se vám tenhle díl líbil a posunuli jsme to nečekaně takovým jiným směrem, ale uvidíme, co z toho vznikne v dalších dílech. Já doufám, že v dalších dílech teda víc budeme mít tady nějaké ty příhody v těch bytech, protože aby to bylo taky k tomu dodatku nájem bydlení. Takže doufám a pokud se vám tenhle díl líbil, budu určitě ráda za jakýkoliv like nebo komentář a kdo nemá odběr, tak určitě dejte odběr, nic dalšího potom nezmeškáte a jo, mějte se krásně, ahoj.